Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Rise of the Tomb Raider. Dneska nás už možná bude čekat dokonce i závěr, uvidíme jak to půjde. Každopádně blížíme se hodně ke konci, ale je možný, že to ještě vyjde na dva díly, ale když si pospíšíme, tak bychom to možná mohli stihnout i dneska za jeden. Takže nejprve musíme jít tamhle dopředu. Máme se dostat tamhle k té bráně a skrz ní potom projít dál. V městě tady všude hlídkují nepřátelské jednotky, takže na ně si musíme dát trošičku pozor. A případně je sejmout. Tady někde byla ještě krypta, kam se dá dostat. Mohli bychom ji ještě vylútit, protože to je poslední věc, která nám tady tak nějak jako chybí z tady těch. Tenhle vydrží kolik? Já jsem ho trefil dvakrát do hlavy a týpek to vydržel všechno. Dobrý, dobrý. Nakonec jsme je tady zlikvidovali. A ta kryptička je tady. Ale ne tady, ale pod námi, aha. Takže potřebujeme níž. Tudy asi ne. Tudy taky ne, sakra, jsme nějak úplně blbě. Tudy taky ne. Tyjo, tak kudy se tam chodí? Ne, tak jsme úplně špatně. Tak jsme asi nahoře předtím byli jakože dobře. Musíme se vrátit nahoru. A tam byl očividně nějaký vchod, který jsem trochu minul. Je to v tomhle domě. Tyjo, tak to teda nevím. Jo, vidím, že to je pod náma, ale vůbec netuším, o, mě to hra nevyskočila, au, jsem si tady dal pěknou řachu. O, asi se na to vykašlám, jako reálně mi to vůbec nepotřebujeme a já vůbec nevidím, z čeho to je, respektive odkud je to dostupný. Vím, že je to totiž tamhle, ale tady se, jako viditelně se tam nedá nikudy tudy dostat, takže možná, že to bude dostupný až později v příběhu, nebo nevím, kašleme na to. Zbytečně bychom se tady zdržovali, takže jdeme k té bráně, kam máme dojít. A uvidíme do budoucna, jestli se nám to tam nějak otevře, nebo jak. Ale je dost možný, že zatím to ještě přístupný není. Ale žádný vchod jsem tam zkrátka úplně neviděl. Pečet nesmrtelné armády jsme tady mohli někde vidět. No skvělý, brána je zavřená a ještě na nás střílí katapultem. Proč zavřeli tu bránu a teď ji ostřelují? Tak jestli nám ji otevřou. Máme obsadit katapult, no tak jdeme na obsazování katapultu. Oh shit. Dobře, tohle byl špatný nápad, jsem myslel, že ho rozstříme prostě tím lukem. Říkal jsem si, že ten klátkový luk by mohl proti těm jejich zbrojím být docela efektivní. Rozhodně to efektivní není, takže budeme dál používat střelné zbraně. Nebo prostě jako na normální střelivo jako kůlky. Takže prostě samopal a pistoli. A hlavně my tady nemusíme zabít všechny, my tady můžeme prostě jenom proběhnout k tomu katapultu a velkou část těch nepřátel jakože vyignorovat. Sbírám tady nějaký předměty, které se nám ještě můžou potom hodit později. Oh, ty tady děláš co za náma, kamaráde. Každopádně lootovat je chcem, protože... O, pozor! Sakra, jsem se ho nevšiml včas, abych uhnul. Lootovat je chcem, protože z nich jsou náboje. Koukám, že z jednoho tam byla i kožešina. Což je docela cool. Ale teď mi potřebuji nějak nahoru. A... No to je tady potřeba tahle zítka. Dobrý, hop. Hop. Tam nevlezou ty šípy dva, co? Kašlem na to, jdeme takhle. Oh shit, oh shit, oh shit. Jo, aha, my jsme se asi chtěli dostat sem, popravdě řečeno, tak dobrý. Vůbec jsem sice spadnout jako původně sám nechtěl, ale ve výsledku je to tak lepší, takže pohodka. Jsme tady.
jsme tady. No dobrý, teď nám ten luk docela vyšel. A pozor! A tady můžeme zamířit na bránu. Tady ten trám, co jde před nás, ten bílý, nebo zasněžený, tak to je mířidlo. Tím zamíříte, kam chcete střílet. A levým tlačítkem myši natáhneme ten katapult. A když bude na té bráně, tak ho pustíme. To se možná střelil moc blízko k nám. Ale asi to stačilo. Dobrý. Máme se dostat přes druhou bránu. Ne, pozor, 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 pozor. Tady chceme skočit na tenhle pro vás, bych tak hádal. A on netrefil. Au. Když ten pro vás netrefíte, tak máte smolík. Ale tam byl určitě checkpoint potom katapultu, ne? Jo. Tak zase jedeme k té hrobce. Jo, on je tam možná vstup z téhle strany. Tady je voda. A vy to musíte tady podplavat. Už si na to vzpomínám. Nebo ne? Tudy myslím. Jo. Ne hrobce teda, ale kryptě. Je to krypta pouze, což znamená, že tady bude část zbraně v bedínce, nebo v kryptě teda, no prostě v hrobě. Nikoli, že bychom tady našli další knížečku. Je tady zase ten prorokův emblém. Časoměřič, jo, tak to jsou vždycky krypty nějakých významných lidí tady v tom Keteši. Tady nějaký dokument. Můžeme si ho vzít, jenom si přečteme nadpis. Keteš byl domovem umělců, filozofů a dalších. Kdo ví, co z toho mohlo vzejít? Jo, jako kdyby tady armáda nesmrtelných neposlala to město k ledu, jakože doslova. Tak to vypadalo jakože dost úspěšně, no, tady Keteš. Tady je teda ta krypta, co jsme hledali. Tady je pohřebený ten, ne, nějaký filozof. A našli jsme starověký toulec. Počka, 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 ten mám jako místo toho, který jsem měl. Vypadá to náhle úplně stejně jako to, co jsme měli. Já nevím. Jako možný, že jsme se nemuseli toulec vylepšovat a že jsme bychom teď dostali stejný, jako jsme dostali ten nejlepší. A nebo je možný, že to je ještě nějaká lepší varianta. Fakt nevím, možná, že je trošku jiný, no. Takže možná, že máme ještě trošičku lepší touleček, fajn. A to by měla být poslední věc, kde můžeme něco skládat. Takže myslím, že máme ve všech lokacích všechny krypty a všechny bedny vyzbírané. Což znamená, že všechny zbraně, které šly získat, bychom měli mít získané. Zajímavé je, že mi to tady napsalo, že jsem za to dostal zase ty kredity na ten účet. Protože tady jsem určitě byl minule, to si pamatuju, že jsem to tady lootoval. Tak nevím. Je možný, že jak jsem to hrál s nějakýma těma modama, tak se mi to nezapočítalo. A nebo to přidávání kreditu funguje kdo ví jak. No, každopádně my už tady můžeme zase normálně pokračovat dál. Ideálně tady po provazech, to je nejrychlejší způsob přesunu tady po tom městě. Hop, hop. Hop. Jinak kdybyste chtěli, můžete to tady samozřejmě zase celý prozkoumat, to město je tady spousta různých dokumentů, bedínek a tak. Ale my už to v tuhle fázi nepotřebujeme, protože jako všechno, co jsme chtěli, jsme si koupili, vylepšili. Jako je tam ještě pár vylepšení zbraní, které nám chybí, ale to je fakt minimum, takže nemusíme to nějak jako extra dál řešit. A radši se budeme prostě fokusovat na dokončení toho příběhu. Nějaké šípy.
Jsou průrazné šípy, to vypadá. Průbojné šípy. Jo, takže těma dle šípama ten luk potom možná dokáže jakž takž bojovat proti těm lidem v plátovkách. To ta Lara v té plátovce vypadá dobře, sice to teď jako, teď to moc nepřipomíná Tomb Raidera, protože bojujeme proti starověkým, lomeno středověkým vojákům, my sami jsme tady v plátovce. Samozřejmě jako ano, máme ten, sakra, máme ten kladkový luk, ale kdybych teď měl prostě nějaký z těch historických luků, který tady v té hře jsou, tak to vypadá jako, že prostě hrajeme nějakou historickou hru. Počkat, ne, já jsem chtěl, sakra, jsem tam chtěl hodit ten, tu explozi, kašlem na to. Jako luk pěkný, no, ale prostě samopal lepší. Jo, akorát, že oni z nich padají jenom šípy, takže ono tady mi nedostane zpátky náboje, ale my máme nábojů dost. Dobrý. No jako nejsou úplně nejsnáze zabitelnější těma samopalama nebo pistolema, prostě ty náboje úplně neprocházejí nejlíp. Ty průrazný šipy jsou na to asi lepší. Který musíme najít další katapult. Kolik máme? 85 nábojů, 75 na pistoli. Budeme střílet spíš pistolí. Máme tady ty sekundární náboje, kterýma bychom měli dávat větší průrazný damage. A pak případně teda luk. 55 šípů. Okay, určitě máme nový toulec, tolik šípů se nám předtím nevešlo. OK, Sofia nám chce pomáhat, nechce utíkat do bezpečí, prostě buď se nám to společně povede, nebo společně zemřem. Takže potom, co nás na začátku chtěla zabít a rozhodně nás neměla úplně v lásce, tak nás docela rada má. A řekněme, že z Lary a Sofie se staly docela kámošky. Jo, tady... Tohle musíme otočit. A teď na to budeme skočit. Sakra, ono jak se to houpalo, tak jsem myslel, že to jede ještě trošku dál. Hop! Ne! Jakože... Já jsem asi udělal špatný tlačítko. Ono... To je trošku neintuitivní, já můžu skočit. A přímo na té zdi se zachytit. Ale F-kem, já jsem zmáčknul E-čko, protože... Když, že ho se chytáte na té mrazivé stěně, tak tam mačkáte Ečko, ale tady to je Fkem, což je trošku divný, ale, nebo divný, prostě funguje to trošku jinak, no. Bylo by mi příjemnější, kdyby to bylo vlastně na stejném tlačítku. Cože blokuje cestu toho katapultu, já nic nevidím. Nevím, vypadá to v pohodě. Nebo tohle? Nevím. Nebo možná neříkal, že ho blokuje, já nevím, já jsem to možná špatně přečetl, jsem měl pocit, že říká, že něco je v cestě. Jo, tamhle můžete zapalovat i ty signální ohně, to potom dostáváte zase nějakou výzvu nebo něco. Ale na to kašlem už. Jo, tady už to vidím, aha. Tak je něco v cestě skutečně. Takže to musíme udělat trošku jinak.
Já potřebuji se dostat tamhle k tomu provazu, takže tady ten zaměřovač použijeme jako mostek. Tím pádem můžeme tudy přeběhnout, tady to jumpnout. Tady to zachytit. No a následně můžeme, jak tím budeme otáčet, tak ono se to utrhne. Katapult je osvobozen, teď ho jenom zaměřím. Dobrý, pál, teď jsem to zaměřil docela dobře. Bohužel to trefil jen vršek té brány, to úplně asi nestačí. Tady jako už by tam šlo prolíst, zvlášť přitom když Lara je taková čiperná. Ale další střela už nebude, protože nás sestřelil konkurenční katapult. Takže nezbývá než se dostat k němu. Lari, skoč na ten špagát. Jo, tudy nahoru. Tady potřebujeme si tohleto přitáhnout, abychom potom mohli přeběhnout. Dobrý, dobrý, těch jsme se zbavili, můžeme pokračovat dál. Hopla. Tamhle je zase nějaká houpačka, nevím úplně, jak to tam bude přesně fungovat. Jo, takhle se to s náma otočí a zůstaneme kde? Jo, ono se to otočí celý takhle, jasně. Tady hop. Jenom bluffnul. Já teď nevím, jestli ty průrazný šípy, jestli mám jakoby na basic ataku. Oni mají granáty v zásadě, to je zajímavý. Odstraně led a vystřel z katapultu. OK, je tady docela dost ledu. O ten se musíme nějak postarat. Auč. Tu jo, oblehací věže. Mongolské oblácí věže a nedostali se sem, nezvládli to. Jo. Mám tušení, co asi tak chceme dělat. Myslím si, že tohle potřebujeme dostat nějak sem k nám. Jakože asi takhle. Ale něco tam pořád nestačí. Jo, tamhle nahoru potřebuju. Ale tam se asi jen tak nedostanem, ne? Jo, aha, už to vidím. Tady. Tady nahoru. A potomhle tam dokážeme vyběhnout. Hop. Tak. Tady máme kýbl, který přivážeme k tomuhle. A... jak ho dostanu odsud ale? Dobře, si chceme pryč, hádám. A asi potřebujeme tohle trošku přitáhnout. Jenže teď to musíme se přitáhnout ještě zpátky, že jo? Jo, a ještě potřebuju tohle to přepnout, protože tím je otevřený víčko toho kýblu. Ale on není asi v té vodě, že?
Takže já potřebuji dostat pod tu vodu. To znamená, že ho potřebuji dostat trošičku víc ke mně, ale ne moc, takže jdu takhle hodně pod něj, abych ho otočil jenom trošku. Což teda rozhodně nevyšlo. Jo, dobrý, nabral vodu. Takže asi takhle, teď se musím dostat nějak sem nahoru. Jo, teď na tom místě, kde potřebuju, to je dobrý, akorát je strašně vysoko. Takže já tohle musím otevřít, ten kyblík. Už odsud nejde, skvělý. Dokážu to odsud? Ne. OK, takže zpátky. Odsud ten kýbl otevřu. Ta voda z něj vytýká pomalu, na to, že jako je otevřený, jak by to mělo vytýkat rychleji. A my skočíme sem. A mám to. Takže je rozmražený ten katapult, to je v pohodě. A teď ještě musíme trefit tu bránu. No, heleme se, nepřátelé. Lučišnická divize. Tady máte dáreček. Explozivní šípy jsem jim tam pěkně naházel. Kde ten další oddíl? Tamhle. Dobrý. My jsme asi měli možná zabít tím katapultem, jo? Když to tam prostě plácnete katapultem, tak týpci asi umřou trošku rychleji, než když jim tam pošlu explozivní šíp. Jo. Pápa. Teď ještě ten druhej. Jo, ještě jsou tamhle vlevo u toho ohně. Takže ty tak ještě zapálím, ať se jich zbavím. A teď jdeme střílet na tu bránu. Jako mohl jsem to střelit o kousek dál. Jsem to střelil, takže to nezapálilo akorát ten oheň, což je úplně jedno, my ho nepotřebujeme. Potřebujeme je rozsekat tamhle tu branku. Nevím, jestli jsem trošku moc vlevo, ale snad dobrý. Tak. No nádhera. Přesně jak jsme potřebovali a teď tam můžeme doběhnout, projít. Teda spíš nějak proskákat tam musíme. Cesta je volná, to je pěkný, ale tady je taky poničený nějaký. Tohle je jako dost obrovský město, že se znamená, že tohle tady prostě fungovalo, ještě s těma částma nahoře, už jenom nahoře, vlastně tam, kde byl ten atlas a tak, tak to je obrovský. K tomu ještě tady ta část dole, prostě fakt tohle byla monstrózní civilizace, kterou bohužel zničili tady. Nesmrtelný. Jako hlavně nevidím moc, co oni tím získali, jako jo, no, oni jim nezískali nesmrtelnost, tu už měli. A tím, že tady vlastně jako ano, ubránili to město. A dá se říct, že jako možná, že oni plnějí dobře ten jejich úkol. Zabronějí někomu jinému dostat se k tomu artefaktu. K tomu Divine Source a aby se stal taky nesmrtelným, takže to tady asi oni docela dobře plnějí. Což vlastně byl ten jejich, to jejich poslání, které jim dal Jacob, že jo? Lomeno prorok. Já vidím, že po mně střílí, ale moc se nevidím. Dostáváme docela dobrý nářez. Hop. Au. Ale dobrý, už jsme asi tam, kde jsme potřebovali být, abychom mohli pokračovat tady skrz dál. Takže hop. A co se děje?
Tak, za náma to zavalili. Tady je rozpadající se mostek. Dobrý, jsem se zachytil jen tak tak. Ups. Já nevím, jestli teď na nás střílí Trinity. Asi ne, to jsou pořád ti nesmrtelní, tak oni tady ničí vlastní město. Trošku hloupý, řekl bych, ale... Jo, já mám tu brokovnici teď, aha. Proč ne? Sakra, oni za mnou zase ten nějaký šermíř, či co? No, rozstřílet je není takový problém, dokud máme náboje. Co to je? Já nevím, jestli, že nějaký strašný automat a vůbec nic to bylo. To byl možná nějaký bug zvuku, nevím. Protože Trinity tady myslím, že ještě není. Máme strašně málo nábojů. Oh shit, Trinity rozstřílela ten let nahoře. Rychle pryč. Ale ohniště. Brána k citadele. Můžeme ještě vylepšit zbraň? Můžem. Můžem vylepšit přesnost samopalu. Rozhodně chci. Na luku už mi nezbyl, nemám pořád za celou dobu ty pružiny, jsme už nenašli další, takže nemůžeme zrychlovat rychlost natažení, ale to nás moc netrápí. Mohli bychom vylepšit brokovnici a možná, že, no ještě kdyby tady byly nějaký zásobníky, nebo respektive tady ty taštičky na náboje, to nevyužijem. Jako můžeme vylepšit tu brokovnici, ona možná potom k něčemu bude, když ji trošku vylepším. Jo, počkat, tady máme ještě nějakou brokovnici, jo, to je taková historická. A pak normální pumpovací, kloubová, zvěstovatel automatická, jakoby nejslabší, ale mě zároveň připáková nejzajímavější. Máme samozřejmě trošku omezený, co dokážeme vylepšovat. Rozhodně bych zlepšil damage, což je tady. Kadence. Kapacita munice, rychlost navíjení, poškození je i tady. Tohle je přesnost. OK, tak nemám všechny upgrady, ale máme nějaký upgrady. Jo, tady jsme mohli dát velký bubnový zásobník, to vypadá docela cool. Ale ten teda nemáme. Zásobníky jsme vůbec nějak nezlepšili, nevadí. Já si myslím, že pořád docela fajn a nějaký nový dovednosti. Nevím. Třeba tohle. Jo, počkej, máme dostupný 3 body dovedností, aha. To jsem si úplně nevšim. Tak jo. Že to byly tady nějaké další záležitosti a jdeme dál. Oh, jasně, takhle. Tuto je ale hodně daleko. To byla chyba. Já jsem chtěl skočit, vyskočit a... Já jsem zmáčknul špatný tlačítko, to byla moje chyba. Každopádně myslím si, že tady odsud chcem asi skákat z větší výšky, takhle. Dobrý. Dobrý, dostali jsme se kam jsme potřebovali. Další střely katapultů. A utíkáme nahoru. Tady je to dost podobný prvnímu dílu.
kde jsme taky takhle nějak utíkali v tom rozpalícím se paláci, kde to ničil vítr a ti samurajové a solaríští, tak tady místo samurajů jsou že ti nesmrtelní, místo solarijských je tu Trinity, místo větru je tu katapult, ale výsledek dost podobný. Au. Hop. Uf, tohle bylo trošku těsný. Jako v té plátovce, nevím, jak by se tady laře úplně lezlo. Ale... A to je taková kroužkovka s plátovýma, fakt. Jak mluvím, tak vždycky, jako to je tak neintuitivní, vy celou dobu prostě všechno děláte, skočíte a zmáčknete Ečko, ať už házíte to laso, nebo prostě se někde zaseknete cepínama, nebo prostě cokoliv. A potom najednou, když tam chcete zapíchnout ten šíp, tak je to na F-ku. Nevím úplně proč, jako ano, asi se to prostě chtěli jakoby odlišit, ale myslím si, že by bylo lepší to mít prostě taky na Ečku, jenom prostě ta hra udělá tu akci podle toho, co je zrovna potřeba udělat. Je to daleko, no, ale dobrý. Tohle bude daleko. Tak, další šípy. A nevím, jestli tahle ta mechanika se zapichováním šípů v Shadow of the Tomb Raider v tom třetím dílu. No to možná už zase odstranili, ale nevím. Uvidíme, tam jsou zase nějaký jiný mechaniky trošičku. Spíš vracející se třeba z Legend trilogie, které tady zase tak moc nejsou klasicky, že třeba máte jako někde lano a jste vlastně na zdi a houpete se do stran po té zdi. Což v Legend trilogii běžně bylo a tady v zásadě vůbec ne. Nový základní tábor, rozbitá věž. Není moc co tu vylepšovat, ale dobře. Hop. Jo, padají pod náma ty šutry docela svižně. Dobrý. Na, kamarád. Jako je trošku zajímavá ta naše zbroj. Myslím si, že, jako, že vzadu je výrazně modernější než to, co mají ti naši soupeři tady. Že jako klidně může být, že ten prorok tady prostě byl celou dobu od nějakého starověku až po současnost. Dobře. Oni jsou vidíte tam ty nadomek, jsou zabugovaný, oni tam prostě jenom čekali na to, až je to schodí a prostě byli tam nějakým takovým napůl předklonu. Vůbec se nehýbali ty lidi. Ale tady je nějaký konkurenční lezec. Jo, zrovna sletěl, tak doufám, že dopadnem trošku líp. A napíchnutej. Jako bylo by cool, kdyby tady jsme mohli mít jako zbraň i meč. Nebo mají tu nějaký kombat na blízko s tím cepínem, tak kdybychom místo toho cepínu mohli mít prostě meč. Protože v Legend jste měli, jak v Legend, tak v Underworldu vlastně zbraň na blízko, měli jste tam meč a Mjolnir. I když teda se s ním bojovalo hlavně na dálku, ale byly to míry zbraně. Tak by bylo cool, kdyby prostě tady se taky mohli mít meč a hrubat je mečem. Ale možná to dodělají do další třeba trilogie nebo nějakých nových her s Larou Croft. Tady vlastně v téhle trilogii přidali jako novinku luk, který v předchozích hrách nebyl. Tak příště může klidně být. Tu ta Lara umí skákat jako jak do vejšky, tyjo. Vidně tam můžou být míry zbraně. Oh.
se tam dostal jako jak? Dva hajdi, ty hajzlíku. Jako, wow. Ty jsou fakt nesmrtelný, prostě vy ho trefíte 10x tady pistolí z metru. Týpek se furt drží. Tak, vidíme tady bojovou zónu. Trinity proti těm nemrtvým všude. A tamhle je Anna. Kde je Konstantin? OK, Sofia obsadila katapult. Jako líbí se mi, jak prostě Trinity tady má prostě vrtulníky a dělostřelectvo. A oni tady prostě na ně střílejí trebušetama. Jako je to moc hezký kontrast. Jo, všichni jsou takhle blízko. Ta brokovnice je docela fajn proti tady těm moulům se zbrojí na blízko. Au. Sbírám, co to jde. A našli jsme nějaké pružinky na nějaký do vylepšení, nevím čeho, luku, nebo co jsme to chtěli vylepšovat. Au. Ale my bychom ten luk tady už stejně moc nevyužili, tady spíš využijeme ty normální palné zbraně. Na katapulty. Sakra, granát, au. Thank you, Sophia. Hell of a shot. No, s municí. 90 nábojů na samopalu, dobrý. Místo bez návratu, takže odsud už je místo bez návratu, budeme pokračovat až do konce. Já si myslím, že to asi dohrajeme teď v kuse, jakože mohl bych to ještě rozdělit teď, že bych ukončil a pak bychom si to nechali na příště. Ale já si myslím, že trošku to možná protáhneme ten díl oproti normálu. Ale asi bych to teď dohrál, ať to nedělíme. Když už je tady před námi jenom takhle konec, závěr, tak ať to máme pěkně dokončený. Jo, teď už to vylepšit nemůžu, protože zase nemám ty pružinky. Ale brokovnici možná ještě, jo? Jo, máme 3 ze 4 dílů brokovnice, jak jsem někde něco vynechal, protože jednu brokovnici nemám. Tak to je zajímavý, to nevím úplně co, tady můžeme zlepšit kapacitu, to je, jo, pozor, ještě jednou. Tam můžeme dát ten bubnovej. A ne, špatná brokovnice. Tudle chci. Tady, bubnovej zásobník. A tohle je rychlejší nabíjení, jo, dobrý, ale nemám na to suroviny aktuálně. Ale furt dobrý, dobrý buff. Takže hop. Jdeme na to, jdeme to ukončit. S Anou, s Konstantinem a se všema ostatníma. Uvidíme, jak to dopadne. Vrtulníček. Ok, tak jak jsme se ptali, kde je Konstantin, tak už to víme.
tom vrtulníku. No a potřebujeme, jo, já už to vidím. Musíme střílet do toho řeckého ohně, když je nad ním. A toho potom dokáže... Ok, oni očividně střílejí nějaký... Oni střílejí ty kýble s tím řeckým ohněm, takže až to trefím, tak ono to bouchne, můžeme tím zranit ten vrtulník. Můžeme střílet do tohohle, to se asi potom na nepřátelé snese ten řecký oheň. Proč nás útočí jak Trinity, tak ty Byzantiani? Jo, hlavně za mnou. No dobrý, aspoň nějaký loot. Já vás hodím mizím, já je potřebuji vylutit. Skvělý, Konstantin se vrací. Ještě se svýma raketama. Dobrý, druhý zásah vrtulníku. Myslím, že musíte dát asi tři zásahy, než spadne. Jsme tam s nábojem, 50 nábojů, ale ještě máme tu lepší munici potom, když tak. Tak Sofia nás tady podporuje, i když tam mají nějaký vlastní problémy trošku. Za což jí děkujem. Tak vrací se Konstantín. Tak k němu to hoří, on tady na nás rozesílá rakety. Skvělý, skvělý. Tohle se dá vylíst, nevím, co bych tady jako hledal, ale můžeme se mít nahoru. Ale to jsou náboje. Zároveň jsem se vyhýlovat, ale nejsme na úplně dobrý pozici. Sakra, já jsem se zasekl. Kde je ten vrtulník? Já ho vůbec nevidím. Jo, tamhle. No a tak Konstantin to nějak nezvlád, sakra, mi taky ne. Tak, jsou tady bojovníci na... Nikoli Trinity teď, ale bojovníci zase ty nesmrtelní. O které se bude muset nějak postarat. V čem zase nefunguje to lokování targetu? Jo, trefil přímo do hlavy, ho to nezabilo? Ten je jako jak výdržnej.
Šipy se můžou hodit, radši bych teda nějaký lepší střelivo. Sakra, za náma sekírník. Máme nový dovednostní bod. Oh shit. Ok, nemáme luk. A to má být jako, že nemáme žádný zbraně. Aha, jasný. Překvapení, kamaráde. Jo, tak týpek má nějaký granátomet. OK. Tu máš. Oh. Týpeček má nožík. To asi nerozchodí. Takový ten výraz uvědomění si, že to nezvládne. This was never your destiny. Your sister let you believe that. I did all of this for her. Don't you walk away from me. Wait! Trinity killed your father. No, you're lying. He begged for his life. And when that failed, he begged for yours. You're wrong. Shut up. Just shut up. Come on, do it! He was a pathetic. Nepouštěl jsem tu spoušť, protože jsem to držel do té doby, dokud to Lara udržela, když už to neudržela, tak to prostě pustila. Tvrdí, že našeho otce, nebo že Larina otce, zabili Trinity a nikoli, že to byla sebevražda, což je tak jako docela pravděpodobný, no. A pouze to narafičili tak, aby to vypadalo jako sebevražda, protože se ho chtěli zbavit, byl nebezpečný. Trinity has wrought death, and that's all they'll ever bring. Give this up. I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go when you're so close? I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it. Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world together. The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life. That's easy for you to say. You're not the one who's dying. But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human. They're coming! We're surrounded! Jacob, look out! The sword is not meant for the world! This is your chance, Lara. Everything I've done, everything you've done, another Croft doesn't have to die for this. But I'm willing to. Well, I'm not.
Please. I'm dying. This is my only hope. Jacob, hold on. I've held on for too long already. You knew I'd destroy it. In all my years, I've met few as extraordinary as you. It's finally happening. My ending. I'm sorry. All I wanted was to make a difference. You already have. You already have. My dearest Lara, I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name. Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember that the extraordinary is in what we do, not who we are. Destroying the source was the right thing to do. I still feel like I let him down. I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch. I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Katesh was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them. Not for my father, not for anyone else. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference. No a to je teda všechno. Jenom teď ještě na vysvětlenou. Viděli jste, že druhá půlka toho videa tady byla s anglickými titulky. A to kvůli tomu, že s těmi českými titulky, s kterými jsem to celou dobu odehrál, tak mi to tady vždycky spadlo a nešlo to dohrát. Takže jsem to musel tady otočit znova a střihnout. Nechal jsem tam teda tu první půlku v češtině a ten zbytek jsem nechal teda už v angličtině s anglickými titulky. Jen tak jako pro ty, kteří z vás tomu nerozuměli, tak prostě Lara se tam bavila s tou Anou, která to chtěla použít, protože jinak umře, protože je nemocná. Jacob, ten byl postřený od té Anny, takže neměl jak to přežít. Každopádně tady není úplně jasný, co se stane, když se to rozbije, protože když to ta Lara rozbila, tak zmizeli všichni, že ti nesmrtelní, ale Jacob ten zmizel až po chvilce, tak jestli zmizel až když jako umřel vyloženě na to zranění, nebo jestli prostě, nevím proč se rozplynul o trošku později, a Anna to vypadalo, že neumřela, takže možná, že to bylo tak, že se jakoby zestárli ty lidi do toho věku, co by měli být, a v tuhle dobu už by z nich měl zbýt jenom prach, takže prostě zmizeli. S čímž Anna teda by mohla asi normálně žít dál do té doby, než by umřela na tu nemoc. No a na konci tam jsme teď viděli Laru už doma, kde tam měla pásku svého otce, který říkal, že je důležitý, co jako člověk dělá. A Lara se očividně připravovala na nějakou další cestu. No a na té mapě byla vidět nějaká střední Jižní Amerika.
bylo tam vidět nápis Mexiko a potom myslím, že jižně od toho. A to už je takový trošku teaser na to, kde se bude odehrávat třetí díl Shadow of the Tomb Raider. Takže to nás bude čekat příště. Jinak teda samozřejmě ještě k tomuhle. Ještě po těch titulkách tady bude za chvíli ještě krátká cutscéna, která se odehrává mezi tím, co jsme viděli před tím zničení toho šutru. A teď, co jsme viděli, to je na konci tu laru už doma. Takže ještě mezi tím se dějově odehrává krátká cutscéna, která bude po tomhle. Co se týče hry, tak jako za mě nejlepší Tomb Raider hra ze všech, jakože herně. Nemyslím si, že to je jako nejlepší verze Lary Croft, jak už jsem několikrát říkal, to je podle mě Lara Croft v Tomb Raider Legend a celkově v Legend trilogii. Ale jako ta Lara je tady furt skvělá, má jako je to skvělý charakter, má prostě nějakou hloubku a takhle. Ale není to za mě úplně taková ta ikonická Lara Croft prostě, i když jako mám tady tu postavu rád, jako ať už prostě vzhledově se mi líbí, chováním mi připadá v pohodě. Nějaký to její backstory, dost se mi tady na tom dílu líbí, že i ty ostatní postavy mají nějaký příběh, třeba ten Jacob, tak to byla moje docela dost oblíbená postava, trošku mě mrzí, že zemřel, ale tak jako jinak to moc nešlo. A máte tady potom, že samozřejmě Konstantina, Anu, zase toho Jonaha, Sophie a prostě hromadu postav, který mají nějaký příběhy za sebou. Pak třeba to DLCčko s tou babou Jagou, že jo, tam zase ty postavy měly trošku nějakou historii. Máte tady o hodně víc toho příběhu než v těch předchozích hrách, máte tady strašně moc těch dokumentů, ze kterých toho můžete spoustu zjistit. Máte tady, jako je to podobný zase jako ten Tomb Raider 2013, ale v zásadě je to všechno posunutý jakoby o trošku dál, jo, jakoby na druhý level. Prostě je tady víc těch hrobek, mají trošku lepší ty puzzly, je tu lepší grafika, je tu víc postav, které mají jako takových těch hlavních postav, které mají nějakou jako větší hloubku. Celkově to prostředí je takový větší. Ten artefakt jestli je silnější oproti... No vlastně tam nebyl artefakt, tam byl jenom Himiko, že jo, v té jedničce. Takže dá se říct, že tady to je asi taky jako silnější ta tematika, jako, jako silou toho artefaktu. No a myslím si, že je to nejlepší z téhle trilogie z hlediska toho vyváženosti mít otevřený svět, ale zároveň ho mít dostatečně uzavřený, aby to nebylo moc otevřený. Jo, jsou tady různý ty bedínky, které se dali hledat, ty dokumenty, ty hrobky, krypty, nějaký vedlejší úkoly. A mohli jste za to získávat nějaký různý předměty, vylepšení pro zbraně, nějaký nový dovednosti, nějaký úplně nový zbraně, nějaký nový teda oblečení. Což v Shadow of the Tomb Raider už tak úplně myslím, že není. Tam oblečení myslím, že vůbec nemá vliv jakože na výkonnost, že je to jenom vizuální a jediný, co má na výkonnost, je když si necháte základní oblečení a pak si tam dáte třeba nevím, nějaký rukavice z Jaguara nebo boty z něčeho a tak jako různě, že si můžete doplňovat ten základní outfit, který mě se teda strašně nelíbí, takže já ho vždycky vyhodím a používám nějaký ty jiný outfity, ale nevím, jestli to reálně má nějaký vliv na výkonnost, což jako tady jsem to taky moc neřešil, ono to moc velký bonus nedá, je to spíš o tom, co se vám líbí, ale tady jako pěkný, že postupně můžete vystřílet hromadu outfitů, které za něco získáte v té hře a dává to nějakým způsobem smysl a celkově ten systém vylepšování zbraní, braní si nových talentů, tak mi připadá, že v té trojce už se snaží jít s tím trošičku moc daleko, aby to bylo víc tak jakoby RPG, že tam jako je takový víc strom, místo prostě jenom takový tabulky, kde si vybíráte ty expy, teda ty talenty nebo dovednosti. A připadá mi, že v té trojce už se to snažili trošku přepálit a ne úplně jako ideálním směrem. Jako neříkám, že ta trojka bude špatná, jako taky má určitě hromadu fajn věcí, graficky je ještě o něco dál než tohle, ale tady ten díl mi připadá jako ten pík toho, kdy se jim to podařilo fakt dobře vyvážit. Za mě osobně furt mám asi radši takový ten přístup, kde je to míň otevřený, jako má třeba Legend trilogie, kde vyjdete víc koridorově, víc tam prostě ženete dopředu ten příběh a nemáte tam tolik těch aktivit jako okolo. Tady je to tak jako, že těch aktivit je akorát, kdyby už toho bylo víc, tak mě začíná ten otevřený svět fakt jako štvát tím, že prostě mě to akorát zdržuje od toho hlavního příběhu, který si chci projít. Ale zase samozřejmě jsou lidi, kteří si rádi takhle prozkoumávají, takže to potom asi záleží na každém z vás. Možná, že ještě trošku lepší v tomhle byla ta jednička, že tam to bylo víc takový koridorový, míň otevřený, ale zase tady, jak říkám, tady to akorát, sice to trošku víc otevřeli, ale tím, že tam přidali nějaký ty questy a hromadu věcí, které z toho můžete získat, a nebylo tam toho za stolik, tak to byla docela jako ideální velikost, takže tohle za mě rozhodně jako palec nahoru.
Přesně proto si myslím, že jako game designově je to nejpříjemnější z těch her, kvůli tady těm systémům, kvůli prostě tomu, že je to fakt jako vyladěný, že tam prostě nemáte třeba jako v Legend trilogii nebo ještě v té remasterované trilogii, že dost často prostě ta hra někde nevyskočí, nebo se špatně chytne, nebo prostě udělá něco, co vůbec nečekáte, někde se zasekne. To se tady děje prostě minimálně takové věci. A je to zase dělání prostě nějakým způsobem jako cinematickým, kde vy jste tak napůl v cinematiku, napůl hrajete celou dobu a je to prostě příjemný, je to taková ideální varianta, jak prostě vyprávět ten příběh, aby to bylo dostatečně výpravný, zábavný a za mě rozhodně spokojenost. Příště se teda vydáme na ten Shadow of the Tomb Raider, což na to téměř, jako ne úplně hned, ale po chvilce navazuje. Zase tam budeme řešit Trinity, nějakým způsobem, řekněme, ukončíme tady tu ságu s tím Trinity, uvidíme úplně jak. A to je asi všechno, teď by nám měli teda pustit po těch titulkách ještě ten cinematic jeden. Tak uvidíme. A máme to tady. O 2 týdny dříve. Anna, you said another Croft doesn't have to die for this. What did you mean by that? You killed my father, didn't you? Trinity ordered his execution. I couldn't do it. You're lying! I loved him. No! It's done. Good. What about Croft? No. Not yet. Chytrý si koukat přímo do té sniperky od Lary. Každopádně Anna přežila tam tu situaci, ale už nepřežila tuhle situaci. Dostala sniperkou, když se snažila tady Laře vykecat věci, které by asi Lara vidět neměla. Potvrdila nám teda, že Trinity chtěl zabít její otce, ona to nedokázala udělat, no očividně ho teda zabil někdo jiný. No a ty dvě postavy, které tady spolu teď mluvili přes tu vysílačku, obě z nich ještě budou ve třetím díle, takže na ně se můžete těšit. No a to bude teda asi všechno. Do toho třetího dílu mám staženou češtinu, takže doufám, že se mi bude podaří rozchodit, abychom to měli zase teda česky. Tady se omlouvám za ten anglický konec, ale prostě nevím, proč mi to z nějakého důvodu začalo s tou češtinou padat, takže alespoň, že to vydrželo v zásadě na celý ten průchod a až na konci se to rozbilo. Za mě to asi všechno. Jak jsem říkal, tuhle hru bych hodnotil jako asi nejlepší ze všech Tomb Raiderů. Ale přece jenom, kdybych někomu říkal, kde začít, tak asi, aby začal tou Survivor hrou z roku 2013 a pak pokračoval prostě tady tou celou trilogii, ať má kompletní příběh. Na druhou stranu tohle se klidně dá hrát jako standalone, začít prostě bez toho předchozího dílu, asi to není problém. Tohle je takový docela uzavřený příběh, takže klidně jako jde začít i na téhle hře. Mám teda pořád ještě v plánu, jak jsem říkal někdy v předchozích sériích, udělat po tom, co dodělám všechny ty Tomb Raidery, tak udělat nějaký celkový zhodnocení, si udělám nějaký Excel, nějaký prostě jednotlivý kategorie a v těch kategoriích zhodnotím jednak ty série, jednak ty konkrétní jednotlivé hry a nějak teda samozřejmě z vlastního pohledu se to pokusím shrnout. No jinak se můžeme samozřejmě, nebo vy se můžete příště těšit na Shadow of the Tomb Raider, který by teď měl zase plynul navázat po téhle sérii, jako už to je zvykem u těch předchozích sérií. A uvidíme, kam nás teda příběh zavede zase příště, jak už jsem říkal, nějaká ta střední jižní Amerika, takže konečně se dostane pryč z těch sněžných lokací, což mi trošku vadí, že jako převážně tady i v tom předchozím díle jsme hráli jenom ve sněhu, tady dobře v tom geotermálním údolí byla nějaká tráva, ale jinak to bylo hlavně sněhový a teď naopak myslím, že sníh tam nebude vůbec a budeme jenom v přírodě, takže trošičku změna, za mě takové příjemnější prostředí. Ale obrázek si budete moci udělat sami příště. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí celé téhle zase série. Budu rád, když dorazíte příště i na pokračování. Pokud se vám tahle série líbila, budu určitě rád, když mi tady zanecháte nějaké ty lajky nebo komentáře. Určitě do komentářů napište, jaká vaše hra je nejoblíbenější, jak se vám líbil tenhle díl, pokud jste to třeba nehráli a viděli jenom u mě.
No a jinak můžete určitě nechat odběr na kanále, pokud ještě nemáte a chcete sledovat můj obsah i do budoucna. No a kdybyste mě chtěli nějak podpořit, můžete se stát například členy kanálu. Já se na vás budu těšit příště, třeba u toho Shadow of the Tomb Raider nebo u nějaké jiné hry. A do té doby, ahoj ahoj.